Takže ahoj lidi, vítám vás na serveru FunPatchba a ukážu vám, jak nejsou tady na tom zrovna těžké začátky, jelikož tu jsou velmi ulehčené, ale jsou tu i warp doly. Takže z začátku jsme dostali tady ty, já už jsem bez vás byl warp doly, tam jsem si sebral 3 diamanty a teďka můžeme začít od znovu. Takže dojdeme si, zkusíme si tady warp, jaký tady jsou warpy. Takže jméno warp dia, opravdu? Samozřejmě, že for, ale aspoň jsme v přírodě, fajn. Tak. Zkoukneme, jestli to nikdo není, jelikož nejsme zrovna obrněný. No, vezmeme si dia věci, tak. Musíme se dát nějaké jídlo, máme hlad moc velký. Takže tamhle běží ovce, ale ta není moc účinná na jídlo, spíš vůbec. Do té dasky nemůžu. Takže, no, i když to bych se mohl najíst pro začátek. Nic. Takže hrajeme na 60 fpskách, což není zrovna nejvíc, ale tak to nevadí. Tak, eventuálně si to už můžu postavit crafting table. Takže uděláme si krumpáč na diamanty. To zboríme, jsme měli něco. Tak, a jdeme na warp doly. Tady jsou i smaragdy. Ty zrovna nepotřebujeme, takže jdeme na diamanty. Tak. Koukneme se. Tak tady si někdo už pořádá shop. Takže mohli bychom se juknout na jídlo. Takže tady to asi moc jako ne. Doly 2. No, tak to jsme si jakože dost nepomohli. Pryč. No, aspoň někde jsme zůstali. Tak. Myslím, že v této první sérii, v druhém videu, bychom si mohli postavit barák. Koukneme se tady na ten. Tak ten je, docela epic. Tak. V dalším videu, nevím, udělám, bohužel bez vás tedy, udělám nějaký baráček a v tom se zabydlím a postupně budeme sbírat suroviny, aby jsme si mohli spolu postavit další. Takže já vám děkuji za sledování a ahoj, příště. Tak, doufám, že to jsou tu i práce. Jaký? Jo. Tak, máme práci minera, což je kopáč v češtině. Pro ty, co méně chápou. Tak, to by stačilo zatím. Nakopem si ještě. Ať si můžeme udělat pár věcí. Tak. Máme 5. level. Takže jdeme znovu na warp doly a musíme si najít nějaký dobrý věci, na kterých se dají ulovit XPčka, aby jsme mohli enchantnout krump. Takže no, máme tu uhlí. To je trochu lépe. Když hydro taky to nefrčí.
Tak, mohli bychom si enchantit na 5. level. Takže zkusíme tady warp enchant. Je, a hned několik. Takže hodíme to na 5. úroveň, jestli to půjde. Ty nejhorší na 4. A 3, to je moc nízko. 4. Tak to jsme si moc nepomohli. Takže, a můžeme jít zpátky. To trochu pomůže. Tak to nejsem zrovna nadšen. No ale co? Tady můžeme vzít pár dia. Ale jakož je asi nikdo nechce. Tak si je vememe. Tak no, teď už toho máme celkem dost. Takže. Tady nejde stoupit. Tady jdeme na warp příroda.